Natálie Durčáková dojíždí také do švédské Eskilstuny, kde se bude snažit probojovat do finále. Natálie, jak těžké bude pro vás splnit kvalifikaci? Už s tím máte nějaké zkušenosti? Tak není to můj první větší závod, takže doufám, že se to podaří. Nějaký strach z toho nemám, doufám, že předvedu to nejlepší a snad budu připravená. Myslím si, že to bude fajn, jako, že to zvládnu a zabojuju, abych se aspoň do toho finále dostala. Vy jste jako juniorka překvapila i na dospělém mistrovství České republiky, kde jste skončila na 4. místě. Co to pro vás znamenalo? Dodalo vám to hodně sebedůvěry? Bylo to pro mě takové zadosti učinění, že jsem si potvrdila formu, protože týden předtím jsem měla ještě mistrovství republiky juniorů, kde jsem vlastně hodila A-limit a teď jsem od toho byla jako v Plzni jenom 4 cm, takže jsem byla hodně spokojená, porazila jsem své největší konkurentky, což jsem vůbec nečekala. No a tak doufám, že v takovém rozpoložení se dostavím i na závod na Eskilstuně. No. Jaký je váš zdravotní stav? Jste v pohodě nebo máte nějakou bolístku? Tak zatím se trápím ještě s ramenem. Jsme vlastně byli na soustředění v Nymburku a moc mi to asi nesedlo, nebo nevím, prostě. Takže budu muset ještě poprosit fyzioterapeuty a doktory, aby mě nějakým způsobem dali dohromady a abych byla připravena na závody.